www.radiobohemia.cz Duše má neznámá krásný večer, milí posluchači. Je pro mě velkou radostí vás opět přivítat u dalšího pokračování dnes 11. dílu našeho povídání s vzácným hostem Rádia Bohemia a to je pan Vít Sirový. Krásný večer. Dobrý večer přeji. Já navážu hned na to naše povídání, které jsme měli naposledy v tom předchozím vysílání, kdy jsme končili takovým popisováním obrazů o tom, jak by mohly vypadat ty léčebny budoucí doby, ta místa, nějaká sanatoria nebo nějaké domy, ve kterých se budou nacházet lidé, kteří skutečně vysíleni životem, vysíleni nějakým během života, který je buď stresem nebo nějakými okolnostmi doženek, k tomu, že skutečně potřebují odpočinek nebo jejich prožívání je dovede k tomu, že hledají pomoc a potřebují i vysvětlení nějakých dějů, takže se mohou uchýlit, nebo že by se mohli v budoucí době uchýlit do takovýchto míst a v nich nacházet sílu, zotavení, energii, znovu nalezení určité vnitřní jistoty a sebevědomosti. Bavili jsme se o těchto domech a možná jsme nezmínili úplně ten důležitý díl toho úspěchu léčení v takových místech, a to jsou samotní působitelé, ti lidé, kteří skutečně jsou těmi, nechci říct lékaři nebo personálem, ale hovořme o tom, že to jsou vědoucí, pomocníci takto se nacházejících duší nebo lidí v těchto místech. Pojďme si popsat, co je vůbec podmínkou, aby takový člověk mohl pomáhat druhým lidem na takovémto místě nebo v takovýchto léčebnách. Samozřejmě ten člověk by měl být duchovně zralý, ale měl by mít skutečně velké vědomosti a to nestačí ty víte, v dnešní době, hlavně na zemi, se lidé hlavně orientují na ty pozemské vědomosti, něco vystudují, nějakou školu nebo má nějaké kurzy a jsou to v podstatě většinou spíš rozumové informace a to už nepostačí, protože skutečně je potřeba dohloubky porozumět těm dějům. Víte, lékařská věda dosáhla obrovského pokroku v tom, že dokáže třeba popsat, jaké patogenní mikroorganismy způsobilo to, či ono onemocnění. Vědí se třeba, že když někdo onemocní tyfem, takže to jsou bakterie tyfu, které jsou, můžou být ve vodě, Může to zase být nějaký ten bacilonosič přes nějakého toho nemocného člověka. Tohle to je známé a samozřejmě je to potřebné. Ty znalosti těch fyzikálních nebo toho hmotného světa jsou nezbytné pro pomoc. Bavíme se tady o té zemi. Ale co se týká psychických chorob, že lékaři vůbec ani netuší téměř většina z nich, co vyvolalo tu danou psychickou chorobu, a proto se může prostě stát, nejdřív si o tom, jaký je ten stav, který tady nemá být, že i ty lékaři sami se vlastně nakazí. Podobně jako u toho tyfu, když by nedodržovali nějaké ty pravidla, tak to by bylo známé, že onemocnili ty pomáhající, co byli kolem těch nemocných, tak i v dnešní době na těch psychiatrických léčebnách Dochází, že skutečně ta nevědomost způsobí, že ty lékaři se nakazí. Mezi lékaři dokonce koluje takový vtip, jaký je rozdíl mezi lékařem a pacientem na psychiatrii. Tak sami říkají, že jediný rozdíl je v tom, že lékař má na krku klíče, aby mohl odemykat ty dveře. Vidoucí lidé skutečně popisují, že pokud přijmeme tu existenci neviditelného světa, je nějaká psychická choroba a ten člověk skutečně na něj působí nějaké třeba ty démonické formy nebo jakékoliv jiné ty temné e, útvary, že oni napadají i ten pomocný personál, i ty lékaře. A v podstatě se na ně můžou nalepit a můžou je nakazit. Víte, zajímavé že lékaři dokonce uznávají pojem takzvané indukované psychózy. O tom byly znám teďka zrovna v tisku poměrně velmi zajímavé informace. Indukovaná psychóza je to tím, že nějaký člověk má ty určité bludy, to znamená prosto nesmyslné představy a on pokud je s někým třeba dlouhodobě žije, tak ho tím jako může nakazit, doslova se píše, to znamená ten člověk přijme ty bludy toho jednoho a v podstatě pak může udělat něco nesmírně hrozného, třeba někoho bestiálně zavraždit, to byl případ v Anglii nedávno, to právě u soud to vlastně uznal, jako, že ta žena svého partnera právě tu indukovanou psychózou, řekněme, nakazila. Ale zase se to nemusí vázat jenom na jednoho partnera. Jsou si jiné případy, kdy se popisují doslova epidemie, kdy se nakazili třeba v sektách, zase už spáchali masovou sebevraždu. A takže je známo, že se je to nakažlivé. Ale žel, tam se bere v úvahu jenom, že jsou to nějaké slovní vyjádření nebo jiné vnější vyjádření a že se to přijme jiný člověk. Nechápe se, že nemusí se vůbec nic říct, nemusí se vůbec nic vyslovit a přesto tyhle ty určité stavy vnitřní a vlastně to přitahuje si nějaké teda ty formy a že to může přejít z jednoho jedince na druhého, který vlastně není tak stabilní, nemá tak silnou ochranu a neví o tom nic v podstatě, takže se může tím nakazit. To znamená, první vlastně je to obrovská jaksi výzva pro všechny, kteří chtějí pomáhat aby už měli celé vědění, aby pochopili ten celek. To znamená, hrubohmotné tělo je třeba znát, samozřejmě všechny orgány, ale i ten jemnohmotný svět, bytostný svět, to je mnohé, se vlastně řídí mnohé pochody v nás, což jsou třeba hormony, příklad, abyste pochopili ještě, jak to vlastně na člověka působí, jak je to, jsou to děje, které my nedokážeme svým rozumem ovládnout. Někdo třeba chce nesmírně zhubnout. Drží diety. A tělo místo, aby člověk hubl, naopak váha se zvyšuje. I nějaký důvod, proč ten člověk přibírá tu hmotnost. A to je uvnitř. A to vlastně velmi často právě to bytostné dění skrze hormony, skrze různé tyhle ty procesy v těle, které probíhají. Takže i tomu musíme rozumět. A samozřejmě vědoucí člověk by měl znát i duchovní zákonitosti. Všechno celek musí znát, že jedině pak to může vést k rozkvětu a může skutečně těm lidem pomáhat na všech těch úrovních té osobnosti. Pokud tedy hovoříme o takových pomocnicích, těch léčebnách možné v budoucí doby, tak jak si samozřejmostí je to, že to jsou lidé, kteří mají přesah jenom, kteří mají přesah nejenom z toho lékařského vybavení, ale že to jsou skutečně lidé, kteří jsou znalými všech těch pochodů, o kterých my tady hovoříme v našem povídání už vlastně jedenáctý díl. To znamená, že to jsou lidé, kteří se vyznají v souvislostech, které mají určitý přesah přes hranici toho materiálního světa. Když bychom to vzali, tak jak vy jste zmínil, to, že pravdu tady je to poznání toho, že ten Svět myšlenek a ještě jemnějších úrovní, kam patří samozřejmě duševní svět a, a, a další záhly, se kterými jsme spojeni, tak je jemnější než ten svět bakteriální nebo virový, a přesto vlastně v té historii bylo dlouhou dobu velkým tajemstvím pro mnoho lékařů, vůbec pochopit, že může být něco tak neviditelného, co nakonec vlastně zasáhne a ovlivní zdravotní stav člověka, že je schopno vlastně ho přivést až k úmrtí. Ten myšlenkový svět a duševní svět je vlastně jen jakýsi jemnější svět, i když ho můžeme Popsat jako svět, který je zásadně jiný, než, než kam patří vlastně ty organismy, o kterých hovoříme na té bakteriální nebo virové úrovni. Ale je to toho základního pohledu vlastně jen něco, co je ještě jemnější a ještě méně dosažitelnější tomu našemu uchopení materiálním způsobem. Dá se tedy hovořit, že lidé, kteří chtějí opravdu pomáhat druhým lidem a. To si myslím, že platí nejenom jakoby pro fyzickou rovinu pomáhání, ale nejenom psychickou rovinu pomáhání, ale že to platí i pro mnoho fyzických e, nemocí, tak by měli být znalci těchto souvislostí. Můžeme vycházet z toho, že je tady nějaké vědění pro to, aby, aby se lidé vlastně stali určitými držiteli nějakého vnímání těchto souvislostí. Samozřejmě ty pomoci tu jsou, my naprosto nejsme odkázáni vůbec, že jsme nedostávali ze všech možných stran informace, přesný popis všech dějů. Já bych se rád zmínil o tom, aby vlastně bylo jasné, jak člověk by měl skutečně postupovat. My máme tady poznávat hrubohmotné okolí, protože ono nám dává nesmírně mnoho obrazů. Velmi mnoho dějů, které můžeme pozorovat v přírodě, lze potom použít i pro oblast duše. Ty praví badatelé vždycky hodně zkoumali právě to své okolí, naslouchali v sobě, přijmuli i to, že jsou nějací pomocníci na druhé straně, že mohou v mnohem dostávat inspiraci a pokud člověk jde tou cestou, tak vždycky je k němu přivedeno, nebo doslova před ním jako odevřeno, vědění, kde teda může se do, všechno do podrobností ty své pozorování, že by si je může porovnat s tím, že už to popíše ještě někdo z toho, vyšší, z toho vyššího nadhledu. Já sám bych doporučoval všem, každému člověku, aby začínal tím vůbec poznávat sám sebe, poznávat, co jim hýbe, a aby vlastně se uchránil ten člověk takovým těm svodům tohoto světa na té cestě na té duchovní, když se probudí aby ho něco nezlákalo nějaké milného, ať už je to milné učení, ať už je to někdo má právě, o čem se tady bavíme, různé takové ty své vize vnitřní třeba, nebo něco vnímá. A v podstatě, aby si člověk uvědomil, co určuje naší cestu tímto stvoření. Už jsme několikrát říkali, že ten kormidelník má být náš duch. On má určovat ten směr. To je naše duchovní chtění. Duch chce se vrátit nahoru. Do svého původu, do duchovní úrovně. Takže on se bude snažit neustále stoupat. A v tu chvílečku, když se to děje, když skutečně stoupá, tak je mu přiváděno do cesty přesně to, co potřebuje. Je potřeba si uvědomit, že vlastně druhý okruh toho, co mi může určovat naše chtění, je náš rozum. My můžeme myšlenkově si něco v podstatě vymyslet. Jsou určité případy, kdy duch se neprojeví naplno, Nebo to člověk si nepustí. Mluvíme už o tom vícekrát, je to věc mozku předního, zadního. Pokud není dostatečně to všechny ty články toho řetězce průchodné a nefungují, anebo jsou tam ale i to z hlediska z těch duševních chorob, tam můžou být nějaké vlivy, které tomu zabrání, kteří zablokují, jako kdyby se úmyslně snaží zablokovat ten přechod z toho zadního mozku do předního. Ale samozřejmě jsou to i naše špatné vlastnosti, jakékoliv špatné nastavení vnitřní. A samozřejmě, až tomu se ještě asi i zmíníme, tady je to vaše, taková vaše oblast o mozku. Ten náš rozum je nesmírně předimenzovaný a on se chce stále, jako kdyby hlásí se o tu svoji činnost. A člověk může myšlenkově pouze něco chtít. Doslova, jako kdyby ten obraz, když jeden pan doktor Rusnak o tom mluvil, že duch měl takový zvláštní obraz, že to bylo, když dřív byly ty auta, jak ten ředitel auta seděl vzadu, měl takový zvláštní, jako kdyby nějaký, do čeho mluvil, nějaký takový trichtýř a vepředu byl řidič a ten ho měl dovést tam, kam pán vozu vlastně určil a ten rozum se vyšvihl takže že jako kdyby ten, tu spojovací trubici, která byla od zezadu dopředu, tam bylo sklo takové, jako kdyby utrhl, ucpal a přestal poslouchat a jel si kam chce. Rozum někdy si chce dělat skutečně to, co on si usmyslí a přitahuje si pouze z nejbližšího toho myšlenkového světa, buď jsou to myšlenkové formy, nebo v podstatě něco i svého k tomu přidává a myslí si, člověk si vymyslí toto a toto chci dělat. Je to třeba, aby si lidé uvědomili, jak rozum působí v tomto ohledu. To je druhá oblast našeho chtění. To jsou naše ty nejvnitřnější. Potom je tam oblast, o čem už jsme se zmiňovali, hormonů, našeho těla, pocitů, pudů a další. Oni jsou správné, půd sebe potřebujeme, my se musíme si i snažit tady nějakým způsobem překonávat to hrubohmotné, pocit třeba žízně, hladu, to všechno je řízené vnitřně a to je třetí oblast. To je vlastně oblast bytostných pomocníků. Víte, k tomhle tomu já bych se hrát ještě trošičku blíže u toho zastavil, protože je totiž velmi, bych řekl někdy, takové v naší společnosti takový zvyklost, že si myslíme, že všechno my děláme lidé. Všichni poctiví badatelé, ať už zkoumali úplně cokoliv, je to i můj případ, já jsem když si se nejdřív začal zabývat přírodními vědami, ještě na základní škole jsem chtěl studovat přírodovědu, pak teprve jsem, nevím ani vlastně do dneška, vědomě, že bych se rozhodl pro chemii, ale i to bylo důležité, tam je vlastně fyzikální zákony, které řídí chod tohoto světa, může člověk zkoumat cokoliv, lidské tělo, mozek, nervový systém, játra. A většina z těch badatelů, kteří šli do hloubky, jenom zjistili, že to je naprosto geniální dílo, které by člověk nedokázal vytvořit, nemohlo by vzniknout samo o sobě. Ten to člověk procítí, že musí existovat někdo s velkým N, to znamená stvořitel, který od něj pochází ten zcela geniální plán, ale kromě toho ještě musí být někdo, kdo vlastně tu evoluci řídí směrem ku předu, kdo skládá ty buňky. A to jsou vlastně bytocní pomocníci, takový pilní pracovníci, kteří neustále v tom našem tělíčku velmi rychle něco dělají, ale oni skutečně velmi často můžou určovat i tomu člověku nebo nějakým způsobem směřovat jeho jednání. Máli hlad nebo nějaké jiné pocity, tak je tam najednou třetí nějaký hybný činitel, který z nás k něčemu vede. To jsme u třech. Pokud se zmíníme i o těch, o čem jsme si povídali v mnoha pořadech, psychické choroby, takže samozřejmě jsou tam i další činitele, ty vnější, které můžou být i škodlivé. Ať už je to oblast myšlenkových forem, těch démonických forem a samozřejmě ty temné k, zemu, k zemi připoutané duše. To jsou další tři faktory, které můžou u těch některých lidí, kteří mají slabší ochranu. Když si představíme, kolem toho mozku má být taková ta ochrana, skutečně nějaká vrstva, je to mezi tou jemnohmotností a mezi hrubohmotností, my se ještě k tomu vrátíme, prosím s těm pojmům, Ochranná vrstva, která má zabraňovat, aby tam přicházely nějaké nepřístojnosti. Stačí mírné nějaké oslabení té vrstvy, trhlina, rána, v tu chvíličku ty vlivy můžou působit a určují, vlastně jako kdy přetlačí toho kormidelníka, rozum je rozumně přetlačen a najednou se na ten přední mozek napojí něco, co určuje vlastně to, co ten člověk v tu chviličku dělá. Mluvím o tom z toho důvodu, že teď si vezmete, to jsou tři proti třem vlivům. A to, co jsme se tady mnohokrát zmiňovali, jsou světlí duchovní pomocníci, kteří neustále jsou připraveni, přestože nevidíme tak buď skrze nás cit, že to vidíme jako vnitřní hlas, ale i jinými způsoby, aby pomáhali. Když si uvědomíme, že je to vlastně sedm vlivů, a z čehož v příznivějším případě, pokud náš duch se rozhodne směřovat vzhůru, to kormidlo směřujeme nahoru, rozum mu v tom chce pomáhat. Je to dobrý řidič, který ví, jaké jsou řekněme, podmínky tady v tom pozemském, aby co nejlépe dokázal tady procházet a zvládat ty pozemské záležitosti. Samozřejmě bytostní pomocníci vždycky nám pomáhají nahoru. Tam, kde můžeme váhat, světlí duchovní pomocníci taky vždycky nám pomáhají. Takže jsou to čtyři proti třem vlivům. A my si musíme uvědomit v tom z hlediska i léčení, a z hlediska sebepoznání, ale potom i poznání toho, proč daný člověk třeba něco dělá. Mluvil jsem tady tak obšírně o tom, že pokud někdo, kdo pomáhá lidem s vážnějšími psychickými chorobami, ten člověk musí být nesmírně vnitřně pevný, stabilní, musí už prostě chápat, co se děje v těch lidech a musí dokázat potom vycitovat. Tady se děje toto, tam se děje tamto. A musí skutečně proto mít co nejhlubší pochopení. Musí dokázat naslouchat, což je někdy velmi těžké ať už jsou to třeba členové rodiny, bližní, nebo ať jsou to terapeuti. Pokud ta duše má velké zranění, ona se z toho nesmírně potřebuje vypovídat. My jsme si tu už povídali o těch obrazech, jak má být to sanatorium budoucnosti a ty předobrazy skutečně můžeme často čerpat z těch vyšších úrovní. V jedné takové zajímavé knížce Cesta o nesmrtelnosti tam právě jsou popisovány když přijde nějaká ta duše, která je zraněná skutečně tady tím pozemským, nese na sobě ty šrámy, tak že přichází na nějaká místa, třeba jsou velmi často místa odpočinku. Nádherné ty popisy jsou skutečně úplně úžasné, jak je to nádherné místečko, krásná příroda, vůně, všechno, co si představíme nejkrásnější a ještě hezčí. A teď tam čekají ty vedoucí pomocníci, až ten člověk skutečně až ta duše se třeba odpočine z toho pozemského utrmácení a až se probudí k vědomí a teď musí přesně začít s velkou trpělivostí naslouchat a vést ji právě k tomu poznání, pochopení. To znamená, předtím už ten duch, který pomáhá, to musel sám pochopit, aby mohl druhému předat, co vlastně on má nějakým způsobem zpracovat, co se v něm má vyléčit. To znamená, správný ten směr je skutečně dát těm lidem jednak, aby měli klid, aby měli kolem sebe skutečně to chápající okolí, naslouchající okolí. Samozřejmě eh, ti vědoucí lékaři v těch světlých úrovní, oni pomáhají i magnetismem, oni pomáhali jinými způsoby, ale samozřejmě ten, ta duše zraněná, ona si musí skutečně připravit v bezpečí. V tom, že nádherným způsobem něco kolem ní je právě to, co jí tak krása jí povznáší a teďka ještě k tomu jiný člověk, on tam vnímá jinou duši skutečně, přestože je to třeba světlejší pomocník jako normálního člověka tady na zemi. To znamená, ona ho vidí, povídá si s ním a on jí objasňuje naprosto všechny otázky. Oni říkali, ptejte se mi, na co chcete, máme libovolný čas. Tady jsou lidé velmi často uhnaní tím stresem, Pořád se dívají na hodinky, vědí, že teď je tolik a tolik a mají něco stihnout, a tam to není. Tam prostě ty hodinky jednak nejsou, a kdyby tam byly, tak by ani nešly. Je tam naprosto jiné pojetí času, a v tu chvilečku se skutečně s plným nasazením ten daný pomocník může věnovat té duši a naslouchat jí tak dlouho, jak ta duše chce. A samozřejmě je mnoho ještě jiných těch obrazů vždycky, když to člověk čte, tak je to povznášející, že skutečně vidíme, že tam už se to děje. A v podstatě je to pro nás taková ta výzva, aby jsme si nějakým způsobem uvědomili, chceme-li skutečně pomáhat. Přijmeme tyto obrazy a snažíme se v, našich, v rámci našich možností je nějakým způsobem, alespoň v tom malém, tady uskutečňovat. Tak jak to popisujete ty obrazy, tak se dá hovořit o tom, že to je skutečně něco, co pro ten dnešní svět skutečně pasuje velmi málo, možná skoro vůbec, protože dnes vlastně jsme obetkáni stresem, včetně všech těch, kteří pomáhají druhým lidem, protože dnes jsme obetkáni stresem, všichni vše je obetkáno Jakýmsi byrokratickým systémem. Všechno stojí na penězích a vytváří dojem toho, že je důležitých plno věcí, kromě toho, kdo skutečně tu pomoc potřebuje. A té moudrosti, kterou vy popisujete, tak by skutečně mělo být jakési oproštění od těchto věcí a sledování toho nejdůležitějšího cíle, který skutečně má být sledován, a to je. Pomoc člověku tak, aby mohl skutečně jeho duch nakonec rozepnout křídla a směřovat ke světlu, aby byl osvobozen od všech dogmat, pout, tísností. V tomto směru skutečně vyplývá to, že abychom mohli pomáhat druhým lidem, tak potřebujeme znát daleko více než jenom znalost jakéhosi metabolismu těla nebo nějakých neuronových pochodů v mozku, ale že potřebujeme Nahlížet hluboko do, do, do nitra člověka, a dokázat spojovat děje, které se projevují navenek s tím, co skutečně stojí za tím vlastním projevem toho kterého člověka. V tomto směru se dá hovořit o tom, že to vědění, poznání, které by mělo být poruce takto působícím lidem, Skutečně musí pramenit od jinut než jenom z té materiální roviny. Je potřebné znát tu skutečnou cestu smyslu pozemského člověka, aby se osvobodil od té podstaty toho zahledění do materiálního světa a zápasu s ním. Vy jste zmiňoval ty, tuším, to byly čtyři pomoce, které mohou být po ruce člověku a tom, co jste vlastně vykreslil za obraz, tak vyznívá to, že se v tom odráží moudrost prastarých národů, které tady byly na zemi, že vlastně znalost propojení s těmi služebníky, kteří působí v přírodě, s těmi bytostnými služebníky, stejně tak jako s těmi, kteří mohou Působit z těch vyšších úrovní směrem k zemi, jako jako pomáhající. To všechno je vědění, které, které měli staří slované, které měli indiáni. Je to jakýsi návrat, ale přesto se dá říct, že je potřebné k tomu mít ještě tu skutečnou znalost cíle našeho putování tímto stvořením. Možná se zastavme u této věci, protože mnohá traumata vznikají právě z toho, že na místo cesty dobra se člověk setkává v tom svém putování tady těmi vzdálenými úrovněmi, z prožitky, bolesti, násilí, stresu. A častokrát to jsou věci, které se dotýkají, jako obetkávají ten, ten duševní záhal člověka a svírají ho jako, jako pouta, která vlastně ochromí doslova tu duševní rovinu člověka. Vidíte to tak, že na rozdíl od nějakých medicamentů nebo látek, které vlastně se používají v dnešní době, je potřebná veliká složka té laskavosti, trpělivosti a znalosti toho magnetického působení i tady na Zemi? Určitě. Tam já bych ještě popsal ten děj, co vy jste teďka o tom mluvil, je nesmírně důležitý. My jako lidský duch, nebo spíš zárodek duchovní, jsme se vydali na pout tímto hmotným světem a měli jsme se vlastně v mnohem kratší době navrátit zase naspět, ten okruh vlastně měl jít s tím poznáním, se sebeuvědoměním a měl se lidský duch navrátit do svého vlastně počátku, do duchovní úrovně. Právě protože tady na zemi že jsme se vydali úplně rozdílnou cestou, kdy množství lidé chtěli vládnout, ubližovat, válčit, tak ty duše mají nesmírné zranění. Všechno, co vlastně prožijeme, je potřeba si uvědomit, je zapsáno v některým z našich duševních záhalů. Teď, když se ještě vrátíme k tomu významu vědění, pokud toto nepochopí pomáhající, nemůžou se nikdy dostat dále. Ty materialističtí lékaři a vědci neustále hledají myšlenky v mozku a nějaké ty jako je, si představěk na počítači, že tam bude uložené to či ono, a ještě to tam nenašli ani to ani nenajdou. No to tam vůbec není. Ten mozek je jenom takový ten přijímač, který právě od někud a v těch případě těch duševních chorob, třeba z některého toho záhalu, ta duše prožije v některém životě nesmírně traumatizující skutečnost, kterou nepochopila, a mají někde v sobě uloženu, zákoutí duše. A v podstatě může se stát, že během normálního duchovního zrání se jako kdyby pročistí nějaký z těch mějších obalů a najednou to vypluje na povrch, Tedy ten prožitek hrozný. Nemusím dávat žádné příklady, protože každý si myslím, že se s tím setkal. Co najednou, jako kdyby fóbie nebo něco takového, úplně něco hrozného vypluje na povrch. Z hlediska těch pozemských pomocí ještě si můžeme říci, že třeba správně vypraná homeopatika, těch vyšších potencií hlavně, zase oni můžou najednou nějakým způsobem něco odkryt, to, co je v té hloubce. Podobně takové květové esence rozličné, zase oni jako kdyby citliví nebo dokáží něco probudit v tom člověku a on se to vlastně z té duše se to promítne do našeho mozku. Ten obraz, který já jsem dostal, že vlastně šedá kura mozková, když si představíme ty záhyby, ona má nesmírně velikánskou plochu, píše se asi 2000 cm čtverečných. A jako kdyby se na to promítá nějaký ten film, která ta duše třeba prožila a co skutečně jí nesmírně traumatizuje, to je to zranění, které tam je. To se může různým způsobem projevit. Samozřejmě my si můžeme ještě říct, že jsou i jiné věci, co se na to mozku můžou promítat a samozřejmě se to týkají těch duševních chorob. A teďka je třeba rozumět tomuto ději, proto ho Není to uloženo v mozku, mozek je jenom nějaký, řekněme, přístroj, který dokáže, stejně jako když my nahráváme, tak něco, tady přechází nějaké ne. elektromagnetické vlny, nebo když se natočí na video, když si to představíme nějaký film a ten se pak vypálí třeba na CD, tak aby jsme si ho mohli prohlédnout znova, musíme mít zase nějaký přístroj, spustíme si, poslechneme si podíváme, si, podíváme se na ty obrazy, na to prožití. Podobně je to v těch duševních záhalech. A ten přístroj, kde se to v určitých místech spustí a těch vlivů nebo řekněme těch spouštěčů je mnohem více, se najednou přehraje ten daný film. A teď je třeba skutečně s tou hlubokou pokorou, doslova můžeme říct, a trpělivostí chápat, že ten člověk to skutečně prožil. Ten mnozí, kteří prošli nějakými psychiatrickými léčeb, na to vzpomínají jako něco hrozného, kde viděli veliké nepochopení. Nikdo nechtěl jim naslouchat a vůbec nevěřili jim. Ale ta duše to může reálně prožívat, ten člověk. On má nějaké to, co se nazývá bludy, ale to je pro něj velký prožitek. A teďka bez toho pochopení té dlouhé cesty naší, to znamená řetězec minulých životů, nevíme, co se v nich událo, nevíme, v jaké pozice jsme byli, ale něco určitě jsme prožívali. Celý náš pozemský život, i to vel, velké záznamy v duši. Mluvili už jsme o tom v jednom z pořadů, je to celé těhotenství, celé vlastně dospívání toho dítěte, všechny různé vlivy a oni se nějakým způsobem zapíšou do těch různých duševních záhalů. A teďka najednou dojde k tomu vyvolání toho záznamu a ten člověk si s tím sám neví rady. A když se vrátíme k těm předobrazům, takže tam právě musí být vedle něj ten vědoucí pomocník v dnešní době, protože lékařská věda žel, je příliš vázaná to jenom na to materiální a pořád hledá ty myšlenky v mozku, jak už jsem říkal, nenajde tam, tak spíš ty lidé se obrací na nějaké terapeuty, léčitele, kteří skutečně by se měli snažit jim naslouchat a vysvětlit jim ten děj, co se děje. Víte, mnoho lidí třeba v dnešní době i má problémy s hroznými sny, něco se jim zdá a skutečně jsou to takové ty děsivé noční můry a v podstatě jsou to často věci, které by oni ani nevymysleli. Hraje tam někdo jiný, třeba koho i oni znají a dělá něco hrozného nebo se mu něco hrozného děje a oni si s tím neví vůbec rady. Je třeba pochopit vlastně, co všechno ještě k těm vlivům, co na nás působí. Nemluvili jsme tady ani v jednom díle o takzvaných fantomech. Byly různá i umělecká díla, které to popisují. Ten člověk něco prožívá skutečně velmi intenzivně, něco třeba, co není reálně, ale přesto pro ně ten prožitek je. Oni jsou to vlastně skutečně živé obrazy citů a myšlenek. A my, když si uvědomíme, což si myslím, je třeba ten, kdo chce pomáhat, ale i ty lidé, kteří s tím mají ty zkušenosti, aby si uvědomili v tom, jemnějším světě, v tom neviditelném, co všechno se může odehrávat. Může někdo doslova, jak se v dnešní době je to už technicky možné, jsou přístroje, které si dokáží takzvaně naskenovat nějaký orgán, třeba zub, a v 3D ho dokáží potom v podstatě sformovat tady do té hmoty. Tohle to samé probíhá v těch jemnějších hmotnostech. Oni si dokáží naskenovat doslova nějakého člověka, a v 3D vytvoří jeho dvojníka a ten pak může hrát jako fantom, jako dvojník skutečně v tom snu nějakou velmi zápornou roli, nějakou hroznou. Tohle to v podstatě je v tom jemném světě je všechno možné. A zase je třeba, aby nikdo tomu porozuměl. Aby člověka, který přijde, že má hrozné sny, ale nebo i různé prožitky, to jsou skutečně i ty nejtěžší onemocnění, kdy mají ty postižení, skutečně ty hrozné bludy, Všichni je chtějí zabít. Všichni jsou proti ním. Čekají, že přijdou vojáci, přestože žijou tady třeba u nás v podstatě v míru. Nejsou tady žádné války. Teď myslím z hlediska toho pozemského. To všechno můžou být skutečně jenom přeludy, které někdo promítá a ten mozek to přijme. A teďka ta veliká cesta k tomu uzdravení, k tomu pochopení, je, že skutečně musí být ten druhý, pomocník, který se tohle chápe ty děje a dokáže je tomu člověku podle toho, na jakém stupni úrovni vývoje, co je schopen chápat, co je schopen přijmout, předat, vysvětlit. A to je vlastně velký úkol pro nás nesmírně, jak si taková ta vyšší meta, vyšší laťka, aby jsme maximálně chápali, jak teda ty duchovní zákonitosti, ale i děje v tom jemnohmotném světě a dokázali to druhým lidem předat bez toho se nedostaneme dále. Ještě bych zdůraznil jednu věc, protože s tím se taky možná mnozí setkali, kromě jako fantomů, to znamená, to je jenom přelud, to je živý obraz citů třeba. Ale ještě se může v tom jemnohmotném světě setkat a je to důležité z hlediska takových zase těch velikých bludů, které mnozí v tom žijí. Nesmírně mnoho lidí je třeba přesvědčeno, že jim radí sám Ježíš. Všichni možní osoby, ty známé, jako, na které někdo zhlíží najednou, jako kdyby jsou jejich osobní přátelé a radí jim doslova takové ty pozemské maličkosti, co jak co mají udělat a povídají si s nimi jako s kamarády. I toto je třeba znát, že mnozí to prožívají jako skutečnost a nesmírně by se jí urazili, kdyby jim někdo řekl to, co vy vnímáte, není skutečnost duše na onom světě, oni buď můžou vytvářet tyto fantomy, myslím tím takový ti černý mágové dřívější, oni to umějí v té jemné hmoty, ale taky si umí vzít na své podobu nějaké té osobnosti, které ten daný člověk zlíží. Oni jako kdyby můžou se skutečně prohlásit za Ježíše, něco si na sebe vezmou nějakou tu podobu a teďka přijdou a těm lidem jako kdyby vstoupí do jeho vědomí a tam ho k něčemu nutí. I toto by vlastně člověk už měl v dnešní době pochopit. A když si ještě rovnou dáme si k tomu takovou i odpověď, duchem naši máme vycitovat. Jestli to, co nám napovídá, jestli to, co vnímáme, přichází ze světla, anebo jestli je to něco zavádějícího, to, co nám chce ublížit. A toto vlastně by měl rozpoznat ten moudrý vědoucí terapeut velmi často. Hovoříte tady o terapeutech a léčitelích a těch lidech, kteří skutečně mohou být v určité vědoucnosti pomáhající. Asi by stálo na místě zmínit to, že čím výše kdo stojí v tom svém vědění a poznání a pomáhá druhým lidem, sám by měl jít vlastně tou cestou čistoty a měla by z něho ta znalost věcí a, a ten stupeň jeho moudrosti vždy se odrážet v té čistotě, která se potom projevuje, že vstoupili kdo do blízkosti takto působícího člověka, tak se skutečně cítí jako v nějakém náručí, v jakémsi si najednou osvobozujícím, svěžím prostředí, Kde třeba dočasně od něho všechny ty tísnosti a, a jak vy jste zmiňoval, běsy a, a různá pronásledování odpadnou. Cítí se najednou, jako kdyby byl v nějaké ochraně. A to je zřejmě velmi důležité, aby se objevilo co nejvíce takovýchto lidí, kteří skutečně si dokáží sami v sobě, v poznání sebe sama, v té určité schopnosti vystoupit ve vědění a ve znalosti věcí tom čistém slova smyslu duchovně o stupeň výše, tak aby mohli té dnešní společnosti pomáhat druhým lidem tou opravdovou duchovní moudrostí, protože jenom znalosti těch věcí, to, že o těchto věcech člověk slyší nebo čte, to nestačí. Musí se to stát vlastnictvím jeho ducha. Musí to cítit jako určité Živoucí poslání, kterého vede k tomu, že on sám především se posune v tom rozměru svého duchovního bytí, těch prožívaných cnostech na stupeň ušlechtilosti, kdy skutečně prostředí okolo něho se prozáří jako jako aurický obal, který dosahuje do určité vzdálenosti, ve kterém se skutečně ti příchozí mohou potom cítit být v ochraně v jakési pozbuzující energii. To asi tento stav nenahradí žádná sebe nádhernější sanatoria. Zde je asi apel na to, aby se skutečně takový lidé probudili, aby, aby se mohli v té dnešní společnosti ty pomáhající síly skrze takovéto lidi zprostředkovávat těm, kteří je potřebují. Jak se na to díváte? Přesně tak. Tam, ta vnitřní čistota je doslova si nezbytnou podmínkou i z toho důvodu, jak už jsem o tom mluvil, aby se v prvé řadě člověk nenakazil. Protože jedině ten, kdo je úplně čistý a kdo skutečně on září, to byli známy i z minulosti, už jsme o tom mluvili, takové osobnosti, které měly tak silnou zářivou auru, no, když to někde i umělci zachytili, tak jako ty plameny tam viděli, kteří mohli potom nejen léčit těžce nemocné, mohli mezi lidé, dví nakažené morem, ale i skutečně pomáhali už jenom tou svou přítomností, že oni jako zahnali v té upřímné modlitbě. Samozřejmě tam musela být absolutní víra, důvěra v nejvyššího a oni mohli právě už tím jenom, řekněme, zahánět ty temné formy. To samozřejmě je známé. Samozřejmě měli by tam i to dělat vědomě, protože například Laoce proto potom byl považován za někoho jaksi vyššího, on viděl nejen ty temné formy, ale taky dokázal je zapudit právě v té upřímné a zbožné modlitbě. Ano, je doslova tuším popisován obraz toho, kdy v místnosti byl nějaký takový démon, tak jak je můžeme znát z těch nejrůznějších čínských zobrazení, takové ty různé nestvůry, které se tam objevují. On dotíral na nějakého nešťastníka a tím, že vstoupil do té místnosti Laoce, tak se najednou tento útvar začal zmenšovat, zmenšovat, až se úplně vytratil. Přesně tak, to jsou ty případy, kdy tenhle ten posel ze světla, který tady měl nějaký velký úkol, třeba veliký národ měl řekněme, probudit a dát mu vědění, tak oni před ním doslova jak si museli tyhle ty démonické útvary prchat. Jo? To bylo zcela jako jasné. Chtěl bych ještě tam k tomu a dodat z hlediska toho, jak to máme být, protože úplně krátce se zmíníme spíš, jak to dělají lidé, že to dělají úplně špatně. A to platí prostě pro nás pro pro psychiatrické léčebny, kde se naopak je převaha těch lidí, kteří oni potřebují pomoc kteří jsou obklopeni vším možným nedobrým. A v podstatě ten je tam téměř nikdo slabý. Víte, tam tenhle ten obraz, co vy jste popisoval, tak já ho znám také a tam bylo, že by to byl ušlechtilý císař, který mimo jiné pomáhal Laoceovi a v podstatě nějaký mandarín, ale byly dva, ty čistší, na toho jednoho, kteří teda byl, řekněme, bojácný a přitahoval si nějakého takového ošklivého démona k sobě. A v podstatě z hlediska vrátíme se k tomu léčení. Víte, proto já bych ještě doplnil tu věc, která možná i někoho mohla napadnout. Mluvil jsem tady o tom, že v těch sanatorových nové doby by mělo být nejen jeden terapeut na jednoho nemocného nebo řekněme člověka, který má opravdu velké nějaké duševní problémy, ale mělo bych být ještě víc. Protože když je víc těch, kteří už usilují ke světlu, musí mít, jak už jsme se o tom několikrát povídali, tu pevnou víru v nejvyššího, tak samozřejmě to světlo v tu chvílečku tam více proniká a ono to temnější, musí ustoupit. I léčitelé, které mají ty schopnosti, které skutečně přitahují magneticky ty světlé proudy a dokáží do těch jemnějších tělíček, oni vlastně léčí ty jemnější úrovně, předávat tak někdy to třeba trvá i mnoho hodin, ale i oni dokáží odpojit ty temné formy. To znamená, jde to prosím vás z hlediska léčení i bez elektrošoku. V dnešní době jediný tohle je to způsob, co mi lékařská věda nebo psychofarmaka, ale i tou velkou magnetickou silou, ale musí to být skutečně prostředí pro toho člověka, takové dobrosrdečné, musí on se tam cítit dobře. A mělo by vedle něj být skutečně víc lidí, kteří už jsou právě čistší, alespoň nikdo z nás není úplně čistý, ale alespoň čistší a mít to hluboké pochopení, hluboký soucit. To je další z věcí, co vidíme ty předobrazy. V těch vyšších úrovních, kdokoliv tam přijde a má skutečně zraněnou tu duši, tak ty pomocníci, oni s láskou se snaží pomáhat všem těm duším a cítí, že jim chtějí pomáhat. A skutečně je třeba si uvědomit, že aby tohle dokázali, musí být už čiští, pročištění vnitřně, usilovat jenom vzhůru. Obrovskou pokoru musí v sobě mít, protože to je velké nebezpečí pro všechny, kteří i mají schopnosti pokud se jim daří, aby věděli, že to není jejich, ale oni jenom předávají. My, když něco tady povídáme, není to naše. My jsme pouze počtáci, kteří přinesou někomu nějakou zprávu. Ale nemůžeme tvrdit, my jsme ti, kteří dokážeme to či ono. Jakmile kdokoliv, kdykoliv si v sobě začne říkat, tak už jsem dobrý, něco jsem zvládl, je tam pícha a to už je znečištění nějakých z těch duševních obalů. A skrze to potom může přijít něco, co toho člověka skutečně zavede jiným směrem, tím chybným. To znamená, proto vlastně stále se o tom mluví i v jiných pořadech na tomto rádiu. Jak je důležitý to stále sebezdokonalování, usilování ke k čistotě, k těm předobrazům, které jsou nahoře, ve světlých úrovních. To je náš veliký úkol. Postupně se dostáváme k tomu, že vlastně v té budoucí době by každý, kdo takto touží pomáhat, by měl až do svého nejhlubšího nitra to vnímat jako své poslání, že to nelze dělat jako nějaké zaměstnání nebo výdělek. Stejně tak jako skutečně není možné se asi posunout k tomu, že člověk vystačí jenom s nějakým vyčteným stupněm znalostí, ale měl by skutečně dokázat v sobě prožívat to, že že se v něm otvírají schopnosti, které mu umožňují lidem skutečně pomáhat. Nejen vlastně navenek vytvořit nějakou atmosféru toho, že se začne projevovat jakýsi stav davové psychózy, že se lidé cítí být uzdraveni, ale že takový člověk dokáže opravdu sejmout břímně z té duševní roviny člověka, dokáže mu svoji moudrosti a laskavosti zprostředkovat to potřebné pomáhající záření, které ho potom zbaví těch, těch traumat, která na něm leží a Otevře se možnost tomu, aby takový člověk s novou silou vykročil, s odvahou, s větší sebedůvěrou do nového života, do, do nových dní. A ruku v ruce s tímto vždy jde to, že by lidé neměli odcházet s tím, že z nich někdo něco sejmul a byli nějakým způsobem uzdraveni, ale že že odchází s jakýmsi vyšším poznáním, to znamená, že, že si nenesou jenom to sejmutí nějakého stisňujícího stupně svého prožívání, ale že, že se před nimi otvírá cesta, která jim dává zřetelně jistotu v tom, že je to cesta dobrá a cesta ušlechtilosti, která je může směřovat ke stále volnějšímu a zřetelně svobodnějšímu životu. Abych to ještě malinko opravil, on nikdo nemůže z druhého sejmout jeho hříchy nebo jeho pomílené cesty. Tam ještě bych prosím se možná vrátil k tomu, jak si na tu duši nabalují nějaké kamínky, něco, co vlastně ten daný člověk každý z nás, když si nepochopil, nezvládl, udělal špatně. Když si jsem měl obraz, jestli znáte chrostíka, je to taková malá larvička, která na dně potoku si udělá takovou kolem sebe schránku a tu si obaluje kamínkama a s touhle tou těžkou schránou se jenom může pomalinku pohybovat pod dně toho potoka. Já jako malý chlapec se je s velkou oblibou pozoroval, to jsem dokázal celé hodiny, bylo to tisíckrát lepší než třeba fotbal, protože to je zajímavé pozorovat chrostíka na dně, co si všechno na sebe nalepí. Ale ten obraz, na to je Ferdinand Ravence krásně popsáno, obraz je vlastně to, že ten chrostík, ta larvička se pak zakuklí a vyletí z toho motýlek a ten letí vzhůru prostě nahoru. Pro lidského ducha je to podobné. On si v těch minulých životech na sebe nabaloval, ale i v tomto životě nabaluje nějaké kamínky, teď samozřejmě berme ty prožitky, není to hrubohmotné, ale přesto to na té duši je. Ale on to musí odložit. On se musí sám za sebe duchovně znovu zrodit, aby mohl vzlétnout vzhůru ke světlu. Ten, kdo pomáhá, může jenom tomu člověku objasnit nějaké to prožití. Ten pomocník může být jenom takový nějaký nástroj, který v daný určitý okamžik tomu člověku, který už cítí, že má na sobě ten kamínek, který ho opravdu k té zemi tahne a pořád ho nechce pustit, který mu vysvětlí trpělivě, ale ten kamínek za to nestojí. Víte, takové třeba různé ublížení. Jeden ublíží druhému, a teďka si to nedokážou odpustit. Oba dva je to drží dole. Když si odpustí, nebo sám sobě člověk, když si odpustí. Samozřejmě, my můžeme procítit tu lítost. I to je správné. Udělali jsme něco špatně a jenom si říkáme, no teď je to nehezké, co jsme udělali. Procítíme tu lítost, ale pak to odložit. Odpustit sami sobě, odpustit jiným. A v podstatě to je práce, kterou musí každý udělat sám za sebe. My můžeme pomoci, pokud dojde k nějakému úrazu, stejně jako lékaři. Když se někdo třeba v autě nabourá a má těžké zranění, potřebuje lékaře, který mu ošetří ty rány, dá mu obvazy. I v tom duševním světě, pokud je nějaký ten útok třeba z jemnohmotnosti, nějaké ataka, tak zase tam vznikne nějaká rána. Může být někdo, kdo ošetří ty vnější vlivy, ale to vnitřní za toho člověka nikdy nikdo druhý neudělá. To je takové ty masové sugestie, jak vy o tom tady mluvil. Je to tím, že ten člověk si jako kdyby nechá nainfikovat tím, podobné to byly ty směry New Age, jak jsem šťastný, jsem šťastný, si to stále opakuje, ale přitom uvnitř se v tom člověku nic nezměnilo. Nešlo to do hloubky. I při těch davových nějakých působeních, sugestích, tak zase těm člověkům je něco vnuknuto, ale oni to neprožili, oni vevnitř se neznovu zrodili. To znamená, aby se odložilo všechno, co jsme si na sebe nalepili a mohli jsme vzlétnout svobodně vzůru. Náš duch teďka samozřejmě. Tělo je pořád tady těžké, nevzlétne, ale duch může. A má. Má pochopit, má se znovu zrodit vnitřně, to znamená odložit to staré a přijmout to nové. A skutečně jít po té cestě nahoru, která jemu ukazovává na mnoha, řekněme, způsoby. A samozřejmě tam zase mohou pomocníci tomu člověku nějakým způsobem i ukázat, tady je třeba něco, co by vám mohlo co by vás mohlo obohatit, co by byste mohlo skutečně tím porozumět nějakým těm dějům. Ale zase, ten člověk sám za sebe to musí přijmout. Musí si říct si, je tohle to dobré, cítím se v tom lépe. A samozřejmě i to hrubohmotné, aby jsme neza, řekněme, nezanedbali tu tělíčko. Musí se pročišťovat hrubohmotné tělo, krev. Musí to jít ruku v ruce, sklidňovat. Musí ten člověk se skutečně i fyzicky lépe cítit. Nedá se nic přeskočit, žádný stupínek. A prostě s velkou trpělivostí si uvědomit, pokud nějaký ten člověk na té dušičce má nesmírně mnoho těch různých malinkých kamínků, klacíčků, jak ten chrostík, tak on sám musí pochopit, to nepotřebuji, tohle odložím a postupně se to uvolňuje a vlastně je to i v pohádkách různých, jak jsou takové ty obruče. V tom jemném je to, ty obrazy jsou celkem jako úplně jasné, že teprve když praskla ta poslední obruč, co svírá, tak je to volný člověk, ten duch. Když se na to podíváme tedy z toho úhlu pohledu, jak o něm hovoříme, tak... Vlastně může vyvstat obraz takový, že ta léčebna budoucí doby, nebo to sanatorium by mělo vlastně vytvářet i jakousi půdu pro to, že lidé tam odtud budou odcházet i s nějakým poznáním. To znamená, že, že nebudou zbaveni něčeho, aniž by věděli, že, že, jakým způsobem to proběhlo, nebo jak se to stalo, tak jak vlastně v dnešní době funguje mnoho principů v nemocnicích, že se vlastně očekává, že lékaři si s něčím poradí a ten pacient odejde domů zdravý, ale že budou lidé z těchto míst odcházet s jakousi znalostí života, že vlastně součástí toho, Určitého oddechu, načerpání sil, vnitřního osvobození se z nějakých traumat, bude i vědění toho, jak předcházet tomu, aby znovu člověk do těchto traumat nezapadl, aby aby skutečně měl před sebou výhled té duchovní cesty, která ho bude směřovat, tak jak vy jste to popisoval, jako toho motýlka směrem zhůru, aby věděl, jakým způsobem vlastně mávat svými křídly, aby, aby stále stoupal vzhůru. Přesně tak ty nádherné popisy, už je to v mnoha dílech i tady na rádiu Bohemia to zaznělo, samozřejmě od těch vědoucích pomocníků, kteří jsou hned vedle toho člověka a můžou mu mnohé objasnit, ale kromě toho jsou tam i něco jako školy, duchovní školy. Kde jsou postupně ty duše uvádění do celého vědění, aby rozuměli skutečně celé stavbě stvoření a i porozuměli i těm svým minulým prožitím. Kromě toho se velmi často léčí hudbou. Ty popisy jsou, že jsou tam nádherné chorály, kdy oni vidí i barvy, to magnetické proudění, a ten člověk skutečně prožívá i tu nádheru toho, jak vlastně se dá to vědění využít v tom jeho současném prožívání, které je buď tady nebo tam. V podstatě je to jenom přechod do nějaké jiné dimenze našeho bytí, ale to prožívání naše je stejné. To znamená, oni prožívají právě tu radost z toho poznání. Víte, tohle je pro mě něco zcela takového představitelného, protože každý asi zažil, když si, jak se říká, něčemu chtěl přijít na kloub, nad něčím dlouho bádal a teďka chtěl tomu porozumět a najednou, jako kdyby se mu v té hlavě rozjasní a pochopí, no takhle je to, no to je úžasné, to je až takové to radostné nadšení a takhle vlastně má ten duch postupovat. On najednou odloží to vlastně staré, můžou to být třeba nějaké milé názory a ti pochopí, že je to mnohem jednodušší. Víte, my jsme velmi často tady udržováni už po staletí, po tisíciletí v nějakých dogmatech, v něčem spoutaní jsou vlastně ty lidé duševně a vůbec nechápou, co tím tímto světem, tímto stvořením. Ví se, že Bůh je láska, ví se, že to je i moře plamenů. Prostě proniká to všemi těmi úrovněmi a čím je to víš, tak tím najednou je jasněji. A ten postup vlastně toho sebepoznání, to je stále projasňování se a je to skutečně doslova nekonečná práce, pokud někdo stoupá, tam už přestane být. Tady je to naše pozemské omezení časem a máme, pokud se dostaneme až do těch světlých úrovní, nekonečnost. V duchovních úrovní můžeme být potom už po celou věčnost, ale stále budeme poznávat, pořád. To nikdy nekončí. To znamená, je třeba i v tomto ohledu si uvědomit, jsme tu na zemi jenom žáky, kteří se máme něco učit a samozřejmě potřebujeme i mít nějaké doslova obrazy, potřebujeme někoho, kdo třeba je o nějaký ten malinký kousíček už v tom vědění, v tom poznání v dané oblasti třeba před nimi a kdo jim může objasnit to, co prožívá. To znamená, bez toho se nedá v podstatě říct si, že je nějaký pokrok. A uvědomit si ale, že skutečně všechno je to i, můžeme říct si, práce. Nic nám nespadne do klína i hned. Žádné, jak se říká, učený člověk z nebe nespadl. My jsme tu žáci a budeme žáci i na druhé straně. A vždycky, když je ten žák připraven, přijde učitel, který mu může něco objasnit. Toto bylo známé ve všech učeních. A právě. Je nádherné, když člověk slyší o tom, že se to děje v těch světlých úrovních. Že tam skutečně jsou tak moudří učitelé, kteří ty žáky opravdu postupně ho vedou krůček po krůčku. Je třeba si uvědomit, nesmí nikdo chtít na někom skoky. To platí i v pozemském. Pokud přijde třeba člověk k terapeutovi a on ještě neví o duchovním světě, nebo o nějakém jemnohmotnosti, o těchto těch neviditelných formách nic, pokud by mu to někdo doslova i hned začal dávat, tím ho tak zabrzdí doslova, zahltí a je to úplně špatně. Je třeba začít v tom bodě sestoupit, vlastně, kde teda je ten člověk a krůček po krůčku v tom vědění ho vést k těm vyšším metám, k tomu skutečně to, co už je potom to vědění, které můžeme nazvat skutečné vědění. Vy jste tady hovořil o tom, jak je potřeba postupovat skutečně kruček po kručku, a se vybavil ten obraz toho, že mnozí lidé právě si nesou traumata z těch předchozích svých putování, ať už pozemskými životy nebo v těch mezidobích, kdy možná zapadli nebo byli vtlačeni někým jiným do těžkých dogmat tak silně a tak dramaticky, že skutečně možná to na nich zevně nebylo znát, ale vnitřně vlastně došlo k doslovnému zkroucení údů té jejich duše, kdy vlastně potom se to nakonec může odrážet i na tom vnějším pozemském těle fyzicky nebo, nebo na, na té duševní rovině. To je tak, že když ten člověk pozemsky nese fyzicky vyformované tělo, které působí zdravě, tak vnitřně jeho duše je vlastně těžce zraněna, je těžce pokroucena právě tím, co prožívala pod tlakem toho, že jí bylo něco násilně vnucováno, po nějaký čas třeba pozemského života a v tomto směru je potřebné vzít v potaz to, že, že, skutečně světlo oživuje a světlo přináší především v prvním přílivu ten prožitek toho nádechu svobody, té určité vnitřní oproštěnosti od, od těchto sevřených dogmat a, a samozřejmě přináší i poznání zákonitosti a předkládá před každého člověka ten určitý výhled toho, že splinutí v harmonii s těmito zákonitostmi, které jsou okolo nás, znamená jenom povzbuzení na naší cestě. Ale toto předkládá, dává to jako, jako příležitost k tomu, aby se člověk s tím seznámil, aby se do toho vpravil, aby se s tím spojil a prožil na, na sobě i na svém okolí, že to přináší povzbuzení, že to přináší radost, že to přináší pomoc druhým lidem i člověku samotnému. A v tomto směru to spojení s tím pojmem škola, jak byste zmiňoval, skutečně ten pozemský čas je do určité míry pro každého z nás příležitostí projít velkou školou poznání, načerpání mnohých prožitků, které nás obetkávají, protože různorodost lidí, se kterými se potkáváme, nám dává možnost poznat tak velmi mnohé, co, co nás právě na tomto pozemském světě může povzbudit, obohatit. Dát nám nové zkušenosti. Ale vždy by v tom měla být ruku v ruce jdoucí schopnost vzájemného respektu a pozbuzování v tom dobrem a odstranění toho určitého vnucování věcí, kdy se vlastně jen částečně poznaná pravda snaží představit lidem jako, jako skutečně ta velká pravda s velkým P, ale ta velká pravda s velkým P je vysoko, vysoko ve výšinách, ke kterým právě máme směřovat naším zráním stupínek po stupínku. Je to tak, přesně ten obraz ještě, jak jste popisoval na začátku, tak je popisován zase v té knižce Cesta o nesmrtelnosti, že duše, které tady byly na zemi spoutány právě, násilně doslova, Nějakými dogmaty, třeba církevními, takže tam přijdou, jako kdyby úplně jsou zmrzačené, mají nesmírně pokroucené ty údy, a tam vlastně je třeba právě, protože to nebylo jejich rozhodnutí, že to bylo tím násilím duchovním, které na nich bylo pácháno, tak jsou vlastně jako vyléčení, zbaveny těchto, řekněme, hrozných, doslova poucou, to je duševně spoután. A víte, to je i takový důvod, proč ještě o tom mluvím. Lidé, kteří si v minulých životech něčím takovým prošli a skutečně, když se podíváme do historických pramenů, já nechci žádné řekněme, tady povídat žádné podrobnosti, ale jsou známé kladivo na čarodějnice a jiné věci. hrůzy inkvizice, které jsou reálné. Takoví lidé, kteří, ty duše vlastně, které to prožili, Oni nic nemusí chtít slyšet třeba o bytostných, protože je mohli kvůli tomu upálit. Oni pomáhali lidem ostatním, znali bylinky, viděli bytostné, řekli to nějakému farářovi a kvůli tomu skončili na hranici. Ta duše si to zranění nese v sobě. Ona může zahořknout a ona může odmítat i vědění o Bohu. Jenom kvůli tomu, že ji takto někdo zmrzačil. A nejdříve je ty pouta, aby se uvolnili. Postupně. A v podstatě ten popis třeba v té knižce je, že ten který léčil nějaký vysoký, v podstatě už vysoce postavený duch, tak on z něžností, měžněji než matka o dítě, vlastně odebíral tu jednu, jedno pouto za druhým z těch duší. A teprve potom, jakmile se ta duše nějakým způsobem tohoto zbaví, tak tu chvílečku se jí to všechno uvolní, odevře a je schopná přijímat. Dokud má ty pouta, nemůže přijmout tu nejvyšší pravdu. Teprve se musí nejdřív toto dát kruček po kručku. Je to tak, že vlastně ten stav, který tady na zemi je, tak je vlastně společensky nastavený těmi mnohými omily takže i dnes, aniž bychom si to uvědomovali, prožíváme něco, co můžeme nazvat jako pokroucenosti údů, společnosti a my jsme v tom také vetkání a často právě hnání tím psychickým stresem do, do stavu, kdy se člověk cítí být vyčerpán a kdy se cítí být právě nesmírně osamocen, stísněn a to je půda pro to, aby se vlastně v té nepřirozenosti potom od, u mnohého z lidí odehrávalo to, že se skutečně ten jeho zdravý základ zachvěje a, a můžou k němu přistupovat potom ony běsy a ony e, úzkostlivé věci, které samozřejmě e, potom využívají tu stisněnost a pokroucenost toho určitého prožívání. Ta cesta, která by měla být pomáhající a samozřejmě nemusí směřovat jen skrze ta sanatoria té budoucí doby, o kterých hovoříme, ale může, může vlastně vyplývat z toho, co jste vy i zmiňoval během toho našeho povídání, a to je, že se může vytvořit mezi přáteli atmosféra, která je velmi blízká tomu, Harmonickému souznění. Může se vytvořit v rodině, může se vytvořit ve společnostech, které vlastně touží nabídnout svým zaměstnancům určité prostředí tvůrčí atmosféry. Těch cest, jak, jak, jak osvobodit tu dnešní společnost v tomto směru, je velmi mnoho a, a stačí jenom se rozhlédnout a hledat cesty, jak, jak to posunout dál. Je to tak, ten dnešní svět skutečně. E se snaží doslova násilně lidem vnutit úplně ten opačný princip. Já dneska jsem výjimečně poslouchal nějaký projev prezidenta Putina a on tam popisoval, jak západní svět totálně všechny morální pojmy úplně jak si pokřivuje a obrací je, i to je pokřivení. To znamená vlastně první je třeba si uvědomit, tento náš svět je pokřivený a my se musíme vrátit k té vyšší morálce a nacházet si stejnorodé přátelé v okolí, kteří chtějí usilovat k té čistotě a k té vyšší morálce, chápat skutečně ten vyšší princip. To jsou mnohé popisy a jsou i mnohá díla umělecká, které to vlastně jaksi stvárňují. Aby ten člověk se probudil a chtěl tu vyšší morálku a opustil to, co je v tomto světě pokřivené. Protože mluvili jsme o minulosti, ale právě, že i ta přítomnost lidi vede úplně jinam. A v podstatě to je potřeba výhybku přehodit. Říct toto já nechci. Já se nebudu zabývat něčím, co nás vede skutečně dolů, ale budu se zabývat tím dobrým. Víte, to je i takový důležitý moment, už jsme o tom několikrát mluvili. Můžeme sice vědět a měli bychom vědět o tom, jaké jsou nebezpečí rizika, ale ten hlavní zájem má být v tom, jak to má být, jak docílit sebezlepšení, co já sám můžu zlepšit v sobě, ve svém okolí, to je potřeba si uvědomit a to činit a krůček po krůčku, ale uvědomit si, že musíme se skutečně z těch různých pout uvolnit. Přestože hmotně třeba je to těžké, vnitřně můžeme. Víte, hmotné podmínky nás nutí k něčemu. To samozřejmě prožívají mnozí lidé. Ale vnitřně, jenom my přijímáme buď něco pomíleného, anebo řekneme ne, tohle to já nechci. Já čekám, nebo spíš já chci směřovat vzhůru, vzlétnout nahoru. Takže uvědomit si, že skutečně vždycky můžeme odložit všechny pouta a přestože třeba společnost a prostředí je úplně jiné, tak my to přece nemusíme přijímat. Pokud víme a cítíme, já jsem lidský duch, který chce domů, do své místa původu, tak v tu chvilečku nás ty pozemské věci už tak nespoutávají. Přestože je vykonáváme, ale už se tím nenecháme skutečně natolik ovlivnit a hlavně ne pozemské zvyklosti. To, co média, už jsme o tom mnohokrát mluvili, pořád předvádí. My to nemusíme přijímat, my se tím nemusíme vůbec zabývat. Mnohokrát jsme to už tady opakovali, a ještě se k tomu znova vrátím. Příroda to je balzám na duši. Pokud je někdo unaven a znaven, tak můželi, ať kamkoliv do přírody krásné si vyjde, každý už cítí, kam ho to tahne. A skutečně jako kdyby ty pozemské události na chviličku se snaží od sebe odsunout. Doslova se můžeme říct i uzavřít před tím vnějším světem z hlediska našeho duchovního vývoje. Každý si potřebuje občas udělat úklid ve své duši, něco si procítit. A každý už si určitě zjistil, co mu k tomu pomáhá. Pro někoho je to krásná hudba, pro někoho je to to, že si skutečně někam jde sednout, pro někoho jsou to třeba kontakt se zvířaty, z kvířky, kočkou. Každý má to své, co cítí, co ho skutečně přeladí do něčeho ten přesah a kdy jako najednou se může cítit skutečně osvobozený. Já nejvíce jsem toto prožíval na horách. Když jsem vystoupal řekněme, na těch 15 nebo 2000 metrů, najednou člověk cítí, že ty pozemské malichrnosti jsou někde dole a nahoru už je mnohem blíž. A teď už člověk cítí, říká si, lidi, ono to vůbec nebylo důležité, čím se tam člověk v těch nížinách třeba i dost jako zabýval, někdy i trápil. Jakmile jenom ten nadhled chvilečku, o kterém jsme tady mnohokrát mluvili, takhle získá každý tím svým způsobem, tak se najednou ty poutá začnou postupně uvolňovat. A máme i jasnější vnímání, chápání, a je to třeba i krásné místo. Mnozí lidé to tak dělají, že si na takovou, na to své místečko, indiáni tomu říkali své tajné místo, buď si jenom sednou v klidu a rozjímají, nebo si tam vezmou literaturu, která je vnitřně duchovně obohacuje a teďka sami prožívají. Sami najednou můžou cítit, tady je ta cesta, která vede směrem nahoru a která skutečně my cítíme, že nás vnitřně i oblažuje. Že nám pomáhá, aby jsme dokázali ty křídla nějakým způsobem, alespoň malinko duchovní křídla teďka z hlediska duchovního, aby nás vynesli Výše ke světlu a v tu chvílečku už máme úplně jiný prožitek a vnímáme, že se dá skutečně i v tomto světě tady přežít. Protože ten, pokud svezeme, ten náš duchovní cíl je krásný, a všechny ty popisy se shodují, že ty světlejší úrovně už nám jenom pomáhají, setkáváme se tam se stejnorodými. To znamená, to je před námi. Dívat se dopředu. Je ten obraz Sodomy Gomory, třeba jak se, myslím, že to byl Lot a jeho žena, jak se obracela dozadu a zkamenila. My přece nechceme, aby se z nás stala, aby jsme stuhli. My se máme dívat dopředu, nahoru, před sebe, ne za sebe. To už je za námi, to nebezpečí, před sebe a vzhůru. A tam najednou cítíme ten nádherný příliv právě té energie k nám stále ve větší a větší míře proudí. Že v době lidé se to ani neuvědomují, oni se dívají moc na to hmotné, ale dějí se i kosmické přeměny. Nesmírně mnoho příprav se děje. A to je skutečně cesta dopředu. Je krásné, že končíme slovy, která popisují dívání se dopředu, protože hm, přestože dnešní čas pro naše povídání pořadu duše má neznámá, se nachýlil ke svému konci, tak už teď se, milí posluchači, můžete těšit na příští povídání, které určitě přijde zase v tom měsíčním cyklu, který máme pro naše vysílání a určitě bude opět mnoho zajímavého, které budeme moc s panem Vítem Sirovým probrat, tak, aby se to dostalo i k vám. Pokud budete poslouchat svůj počítač, telefon nebo jakoukoliv, jakoukoliv přístroj, který vám umožní naladit si rádio Bohemia. Pane Servi, já moc děkuji za váš čas, který jste věnoval dnešnímu povídání. Velmi rád jsem si s vámi popovídal a jenom bych popřál všem, aby skutečně prožívali léto, to, co nám příroda, aby to snídávají. Je toho velmi mnoho. My můžeme cítit skutečně, že se to všechno probouzí, takže aby i my jsme se duchovně probudili a aby už jsme jenom, jenom vstoupali vzhůru k tomu čistému světlému. Děkujeme Přeji to i vám, pane Sirovi, <děkujeme> krásný <děkujeme> čas. A milí posluchači, budeme se opět těšit brzy s vámi naslyšenou. Naslyšenou. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší webstránce stránce www.radiobohemia.cz Pod stránka podpořte nás. Děkujeme vám. Chodí krajinou a hledá svoje město na zemi Nechá stopy verše myšlienky, aby mal priamu odpověď Chodí na bosu to, aby cítil všetky kameny, aby krouh za zemou se změšal, aby má priamu odpověď. Túla sa a hledá podstatu rodovou osadu, Túla sa a význam Všetko má, tu sa a vidí do diálky lásku, láskavou, Tu sa. Má priamo odpověď, chodí do dolí, tu aby mohl tupad na hory, aby ke iskra v oku zahorí. Věděl, kde usadit se má. Chodí s nádejou, piesňou a rodozemnou gitarou. Jich živa všetky brány otváří, čekají slnko na louke. Tula se a hledá podstatu rodovou osadu. Tula A význam všechno má. Tula A vidí do dálky lásku, láskavou. Tula se.